takže jsme tu znova u další predikce. Poslední predikce dnešního dne, takže dáme pokoj. Jo. A jdem predikovat zápas Al-Ahly Miami. Já si myslím, První že zápas Manchester klubu podle mě dost zajímavý, protože i když Inter Miami má výhodu domácího prostředí, vede chybě Jordi Alba, podle mě Miami teda, který je za mě furt jeden z nejlepších levých obránců světa. Je tam samozřejmě hodně zkušený tým, je tam mnoho hráčů. Já si myslím, že to může být vypětý, zvlášť z toho důvodu, že je to prostě mistrovství světa, ale jasně klubu. Ale jako vente si v Al-Ahly není moc zkušenost, asi spíš houževnatost je bude zdobit. Trezeguet a ty Atalách z těch známějších, tak třeba Hany taky. No tak Hany, nevím kdo zná Hanyho, ale dobře, nekomentuju. Možná ho znát z FIFA, jako možná jestli hrajete kariéru za Al-Ahly, tak určitě budete znát Hanyho. To je prostě známá tvář. I když jestli nehrajete, přesně ve FIFA vyhrává každý rok Golden Ball, ne, tak to musíte znát. To je jedno. Ne, to nevěřám. Ne, no, nevadí. Každopádně... Že si hraje taky ty hry jako, nevím, Dream Soccer? Ty neúplně nejlepší hry. No, nic. Inter Miami, já si myslím, že sejme docela Al-Ahly. Podle mě Al-Ahly půjde domů. I kdyby Al-Ahly vyhrál, Inter Miami nemá jít kam hrát domů, protože... Skupina, to je no jasně, ale jako i kdyby vyhrál Al-Ahly, Inter Miami nemá jít, nemůže jít domů, může jenom jít prostě, protože je to v Americe. Může jít domů, ale jako... Tak možná autobusem. Kdyby se hrál v New Yorku třeba. Možná v autobusem, no. Al-Ahly musí letadlem třeba. No asi jo, ok, proč ne, to je jedno. Nebudeme se vykecávat o tom, jak, jestli někdo může jít domů, všichni můžou pěšky. To by mělo třeba 10 minut. Přesně jak, to se můžeme povídat 10 minut o tom, jak můžeme jít domů všichni. Pěšky, můžeme skákat. Viděli jste to? No to je jedno. Můžeme skákat, když jdeme domů. Můžeme plavat. Přesně Nebo můžeme letět UFO. Kdyby přiletělo UFO, tak se můžeme svést s UFem. Každopádně Inter Miami podle mě dneska vyhraje 3-2. Podle mě vyhraje 3-1. A za mě regola Hany, Trezeguet a na druhé straně Suárez, tvůj milovaný Hany, Messi a Kareneč ještě. No a já si myslím, že góla dá Messi rovnou 2 a 1 gól dá Suárez. Takže to bude 3. Prohráš, nikdo neskušej. A 1 gól dá Al-Ahly. Já bych typoval Trezeguet. On má zkušenosti, může to znát podle mě z Vily. Má zkušenosti nějaký, hrál v Premier League, hrál za Vilu a hrál za Trabzonspor teda. A taky třeba hrál na mistrovství světa 2018, pro mě Hany taky. Asi taky známý, no. Hany, tvůj milovaný, veď. Ale nevím. Je tam, no tak. Nebudu to řešit. Podle mě jako, nějak, že bys tam nějak zvýrazněval, že byl nějak výrazně na to mistrovství, to pro mě asi ne, ale tak byl tam. Pokud jste to sledovali. Můžeš si udělat vlastní video o Hanym, jo, to je dobrý. Ale... Souběsky, tak podle mě tam byl už. No, každopádně není tohle video o Hanym, je to video o predikci. Ani o Trezeguetovi. Ani taky nedá přesně nějak. Ale nějaká zkušenost tam možná prostě bude, takže ten gol prostě dá podle mě Trezeguet a bude to 1-3. Já si myslím, že prostě 3 body pro Miami plně v pohodě. Myslím, že to budou mít na hraně. Ale to je tak celý, můžete nám napsat do komentářů, jestli jste to tipli, líp než mě třeba. A tak se můžete vysmívat. Se můžete vysmívat samozřejmě jako vždycky. Jemu, ten má určitě blbě. Jemu, ten má úplně blbě, jo. Ale takže v pohodě, takže zatím čau. Bude remíza.